Ahoj, zdraví vás David z Travelightu. V tomto videu se podíváme na nepromokavé ponožky. Pokud netušíte, co to nepromokavé ponožky jsou, nebo na co se hodí, je tohleto video přímo pro vás. Všechny nepromokavé ponožky mají stejnou konstrukci. Tím základním je nepromokavá membrána, která je vložena mezi vnější a vnitřní vrstvu, které ji chrání. Na rozdíl od nepromokavých bund, které používají tenkou porezní membránu, je membrána v nepromokavých ponožkách mnohem tlustší a odolnější. Většina nadšenců ultralightu si na své cesty zvolí lehkou běžeckou obuv. Je to jednoduše proto, protože průdyšnost boty, která má po celém povrchu síťovinu, je mnohem lepší než u zavřených pohorek. Zároveň bota je mnohem lehčí, takže vás tak nevysiluje, je mnohem měkčí a podanější, takže je mnohem na nohu příjemnější. Její nevýhodou je ale ta, že pokud vám ta bota promokne, nebo je nižší teplota, tlákne jen prostě na nohy zima. A právě tady je prostor pro nepromokavé ponožky. Nejčastěji si balíme nepromokavé ponožky na cestě do podmínek, kde netušíme, co nás čeká. Pokud přijde podmačený terén, silný déšť, nebo třeba nerostá ta sněhová pole, jednoduše vytáhneme z batohu a oblečeme. Pak používáme nepromokavé ponožky na zimní výběhy a zimní přechody. Je mnohem příjemnější si ráno obouvat zmrzlou botu do nepromokavých ponožek než do klasických. Nepromokavé ponožky se ale taky hodí samozřejmě na kolo a další sporty. Jako každý produkt, i nepromokavé ponožky mají své limity a s těmi je třeba naučit se trochu pracovat. Tlak, který na membránu ponožek vyvozujete, je poměrně velký. Tlačíte na ně celou váhu svého těla. I když vodní sloupec v nepromokavých ponožkách je přes 10 000, není to dostatek, a může se stát, že se do ponožek nějaká voda dostane. Popravdě to zase tak nevadí, protože ta voda se velmi rychle ohřeje a to primární máte nohy v teple. Abyste z nepromokavých ponožek vytěžili maximum, máme tady pro vás pár tipů, jak je používat. Tip číslo 1. Používejte je v krizových situacích. Vytáhněte je až v moment, kdy vám je na nohy fakt zima. Při sušení tak ponožky strolujte do klubíčka, vymáčněte z nich vodu. Neždímejte je, mohli byste poškodit membránu. Obraťte je na ruby a klidně si je pověste na batoh. V teplotách kolem bodu mrazu, tak nenechte si ponožky zmrznout. Strčte si je do nepromokavého vaku nebo do ziploku a dejte si je do spacáku. Ráno budou krásně vyhřáté a vy můžete v nich dále pokračovat. Tip číslo 4. Pokud používáte ponožky v dešti, dejte si pozor, aby vám do nich netekla voda se zhora. Ideálně používat dlouhé kalhoty, které přes ně přetáhnete. A poslední tip číslo 5. Dávejte si pozor na dlouhé nehty na nohou a těsné boty a nechoďte v ponožkách venku bez bot. Mohli byste tak poškodit membránu a ponožky už by nefungovaly. A poslední rada na závěr k výběru ponožek, tak doporučujeme zvolit si větší velikost, aby ta membrána nebyla na noze příliš napnutá a zároveň při výběru doporučujeme si řídit délkou chodidla, ale ne číslováním. Pro více informací o nepromokavých ponožkách mrkněte na náš web travelight.cz. Pokud ní máte nějaké další dotazy, neváhejte se na nás obrátit. A pokud si nechcete ujít naše další představení produktu nebo tipy ohledně ultralightu, sledujte nás na našem YouTube, Instagramu a Facebooku. A my se na vás těšíme příště.